Zase ano i ne. V čem to tkví, nebo zase jaký je tam vlastně princip? Miláčkové, když se vám říká, že ta bytost, nebo vlastně ta dušička, automaticky tím principem je přitáhnuta do prostředí, kde vlastně je to zrcadlo, tak je automatické, že je vlastně v tom prostředí, kde zrcadlí tu nerovnováhu vlastně té dušice navzájem, obou straně. Tak to vypadá, že je to rodové. No tak ano, no protože vždycky vlastně v tom prostředí je, dokud to není prokouknuté. Až je prokouknuté, že s tím nebojovat, že je to zase v tom uvolnění, přijetí, aby se to dávalo vlastně samo do rovnováhy, už nebude ten člověk vlastně přitahovaný vlastně do tady těchto zrcadel, zase vlastně do jiných. Takže oni to tak nazvou rodová linie, ale je ten princip tkví tady v tom, že ta duše je přitahována vlastně a zase ty ostatní úrovně jsou s tím propojené. Není to jenom vlastně vyloženě teď z této úrovně, samozřejmě z těch jiných úrovní. No, takže takhle o té rodové vlastně linii. No a co se týče... Tam byla ta další otázka, tam byla o tom odpuštění. O tom odpuštění, tak to už jsme hodněkrát vlastně otevřeli tento téma. Hlavou si jenom, hlava si jenom myslí, že odpustí, pro tu chvíli je to úleva, můžete si tak pomáhat pro tu danou chvíli, ale je to jenom pro tu danou chvíli, když se dostane do té stejné situace, najednou cítí taky bolest, cítí zase zášť, ublížení vlastně, ať už od té dotyčné, nebo sám cítí, že ublížil a tak dál. Takže odpuštění miláčku nastává miláčkové tehdy, když se to přestane řešit. Tím pádem je odpuštění. To není jako, že si řeknete tak a teď odpouštím. Odpuštění automaticky nastává, když tu danou věc prostě ten člověk pustí a to znamená, že tu pozornost vlastně, když to přijde do mysli pocit viny, myšlenka, že tam nebo ten pocit nepříjemný, tak nic, takhle to tam je, přijme to, lidi, je to jedno, mě se to stejně netýká. Já jsem vlastně ten pozorovatel, to si tak v té chvíli neříká, pokud už je to vlastně v tom významu žité, tak je to automatické, takže je tam ta úleva a tam není vůbec myšlenka na to, že jsem odpustil, nebo on mi odpustil. Prostě to pozná na tom, že když se setká s tím kolektivem, nebo s tím dotyčným, nebo je v té situaci, tak necítí nic. Máš je potřebu ho třeba i obejmout, nebo jenom pohladit, nebo jenom tak vedle něho být, pokud ten druhý není ještě proto otevřený, proto obejmutí. A necítí nic, je tam sounáležitost, nic. Včerejška mám pocit pohladit Tomáš. Můžeš klidně, mě to nevadí. My jsme ho tak hladili, ale jsme ho vyhladili.